Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství a dneska je to opět o Scientologii, o naší nejoblíbenější sektičce. A já jsem se rozhodl vám říct něco málo o knížce, kterou už skoro dopsanou. Vlastně zbývají poslední dvě kapitolky, jenom takový jako závěr. A bude to jenom 100 stránková knížka, přibližně 150, která se bude týkat Scientologie. A bude tam na jedné straně vesmírná teologie Scientologů a na druhé straně praktické příklady a důkazy o infiltraci včera. ASR, Slovenské republice. No, a ono to bude mít několik různých rovin, jo. Já ho neprozradím všechno, ale řeknu vám takový jako základ. Jedna z rovin, to, jak to celý začne, úvodem, tak je příběh můj. Jak já jsem poznal Perfect World, jak já jsem se dostal do těch věcí. A to je taková jako niť, která se line všema kapitolama. Jako to, jak já jsem to postupně odhaloval, jak jsem se setkával s padlíky, s ex-členy, s lidma, kterým tam zmizela rodina a tak dále. A to jsou většinou pak už jenom takové jako stopy, které vždycky v té kapitole, která je o nějakém tématu, jako by prostě mě někam přivede. Druhá stránka toho celého, to je, jak začíná ta kniha samotná, je příběh vesmírnej. Neboli příběh tak, snažil jsem se to trošku taky jako reprodukovat na základě jak komiksu Marvelu, tak Hubbardovy teologie, tak prostě všeho, co je z toho pozbíráno. A zkusil jsem vlastně udělat dvě takové časové linky. První se týká, začíná při vlastně v období Galaktické konfederace a je to teda, když přichází pátí invadři Marka Biani. Rozbíhá se příběh o Zenuovi, nebo Zemuovi, já ho tady nazývám Zemu, aby se to nepletlo. A je tam vlastně i příběh toho celého, jak byl nakonec uvězněn za to, že se snažil, no, že převezl vlastně nějaký kriminálníky nebo lidi na jinou planetu. Byl sesazen. Tohle je příběh. A pak je tam příběh vlastně Zenua, který se dostává na Zem a snaží se jí ovládnout a tak dále. Jo? Podle Marvel komiksu, ze kterých Hubbard vycházel. Tak to je jedna linka. Druhá linka se týká toho, jak se Scientologie od revoluce rozšiřuje včera. A budou tam konkrétní příklady z těch dokumentů uniklých, který mám, firmy, které prostě začínaly a ty jednotlivé kauzy. A vždycky je to jako v nějakém tématu, třeba jedno je purifikace národa, takže tam probírám to, jak dělají ty běhy proti drogám a jak do škol jdou. A zmiňuji tam právě i Kaletu a jeho revoltovské období samozřejmě. No a Kaleta je další část toho celého příběhu, protože já tam vlastně, ona ta knížka nebude nějak jako mega negativní proti Scientologům, protože já ji vlastně naopak. Já místo toho, abych napsal knížku, kde budu říkat, a fuj, Scientoši, dělají tohle, tohle, tohle. Ne. Já vydám knížku, která bude vlastně jakoby celá z pohledu Scientologů, což znamená, že vy, když ji budete číst, tak jakoby cílem je, aby vy jste pochopili jejich přemýšlení. To, jak oni nahlížejí na vesmír a na svět. A to má být cílem té knihy. Jako úsudek si z toho můžete udělat sami, takže tam já tam nikdy jako nekritizuju přímo nějak silně ty lidi. Je tam právě Kaletovo příběh a já ho vlastně, a to je druhá vesmírná část, kdy to jede od stvoření vesmíru, podle toho, co Hubbard učí na OT stupních. Bude tam incident 1, kdy byl stvořený vesmír a Markusův tetan byl vymrštěn do vesmíru. A pak tam jsou jeho mimozemský životy. Přesně to, co si jakoby on audituje, když se dostal na ty jako nějaký stupně. A pak je tam incident 2, to jak já tam vyprávím, jak tehdy byl nějaký dealer trávy nebo hulič, byl zavřený ve vězení, Zemu ho převezl na zemi. A od té doby tady žije, jsou tam ještě nějaký jeho pozemský životy a pak už jako jeho současný život. A to vlastně, jak on je tady vyvoleným českým jako mini-mesiášem. No a zahrává se tam vlastně i s tou myšlenkou, ono, Scientologie často, když ho obhajovala myšlenku reinkarnace u Hubbarda, nebo nějaký Scientoši, tak zmiňovali se o Budhovi, který třeba často byl hledaný 3 roky po tom, co zemřel. A Hubbard umřel 86, jo, a nový moci se chopil v 89. pořádně Miskevič. A právě v 89. se narodil Kaleta. No, takže já jsem hledal trošku s tou jako myšlenkou, jako kdyby to byl jako vlastně návrat jeho. To tam celý zaplétám, reálný původní OT stupeň, osmička. A vlastně tam je i ten reinkarnační příběh o tom, jak se snaží najít Hubbardovu duši. Jo. Prostě je to celý udělaný z toho pohledu, jako kdybyste reálně věřili na ty věci. A to si myslím, že bude nesmírně zajímavý. Přemýšlím, jestli vám říct ještě, no pak tam bude samozřejmě politická linka, která odhalí věci. S Reichlem a takhle. A nic jako extra nebudu udalo, vlastně jenom to, co už znáte a pár drobností. Ale
No a pak je tam ještě jedna linka, ale tu vám nebudu prozrazovat, protože to je mega speciální a to bude takový jako dárek pro někoho, pro jednoho bojovníka proti Markusovi. A to bude jako, jako zábavná vložka. Myslím, že ta knížka bude fakt jako krásný čteníčko na, na prázdniny. Na, nevím, 2-3 dny si to projdete, úplně to prosvištíte a myslím si, že to snad bude zábavný. Mělo by to být jako, že to, mělo by to svištět ten příběh. Moc jsem se s tím nepipal, jaký popisování scén. Jedeme, bum, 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 jak to říká Markus, bum, auto, bum, Lambo, bum, Dubaj, bum, jachta, bum, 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 bum. Jedu prostě kapitoly, chápete, jako Markus, double. Zrychlil jsem rychlost svého psaní, takže jedu fakt double. Jedu triply. Já si ložím triple. Říkejte mi Jakub X triple. No tak dobrá. Končím. Kdybyste si chtěli objednat, tak já nevím, asi dám... Vlastně v každém popisku vidíte to Buy Me a Coffee a tam, když si to rozkliknete, tak tam si můžete u wishlistu, tam když je tam vypočítaný asi 4x prostě 20 euro, je to i s poštovným, že si to můžete objednat. Bude to... Takhle, já to primárně píšu pro anglický publikum, takže ono to vyjde v angličtině na Amazonu a vlastně pro český jenom takhle, když bude někdo chtít, tak to můžu vytisknout. Já si jedno vytisknu domů, ale jinak to jako nebudu tisknout, protože už mě to hrozně nepaví a lidi si to můžou v angličtině objednat a v angličtině je prostě ten odbyt mých knížek trvá hodně lepší a větší, takže vlastně to je taky jako, jako jeden z důvodů. No tak já doufám, že vás to trošku zaujalo. Přemýšlel jsem, mám vám přečíst ukázku. No tak dobrá, tak já vám něco přečtu. Tak, já jsem přemýšlel, co vám jako přečíst, ale asi všichni jste zvědaví nejspíš na tu část s tím Markusem, tak já přečtu teda začátek incidentu 1. Což je v knížce někdy prostě v půlce, ale on ten děje je prostě na přeskáčku, protože to mám rád. Incident 1. Hlasité prasknutí, pak záblesky a vlny světla. Jinak tohle je psaný přímo, vlastně jsou to přepsaný a přepracovaný Habardovo popisy toho. Nebyl ještě plně přivědomý, ale všechno to cítil. V temnotě prostoru vězela brána, za níž byla chvíle vidět obří kosmická loď. Pak se portál stmavil a vyšlehl z ní oheň. Ozvalo se hlasité troubení. Všechno se začalo zrychlovat a měl pocit, jako by proplouval tlakovými vlnami. Pak jakoby se mu před očima objevila série světelných snímků, natahujících se a deformujících v nepravidelném rytmu. Začaly se objevovat barvy, krásné a nepopsatelné, než se rozplynuly a zanikly. A pak byl Markusův tetan vyvržen do temnoty. Chvíli bloudil vesmírem a nechal se unášet proudem hmoty. Po několika bilionech let jeho tetan poprvé uvízl v gravitační pasti planety, do níž se později narodil. Tetani se rodí jen do takových biologických těl, která jim umožní projevení svobodné vůle. Markus se narodil jako malý chlapec s rudým obličejem v galaxii Jades. Jeho rasa se živila sběrem lesních šneků a farmařením. Prožil jen prvních 7 let svého života, než na něj v lese zaútočila šelma. Pak zemřel a jeho tetan se toužil vrátit. Narodil se o 100 let později během éry Velikého království. Stavělo lodě a kolonizovalo pobřeží své planety. Přežíval krajinami a těly, než prožil obzvláště silný život v těle obyčejného muže. Bylo to jeho 9. vtělení, ale první, kde si založil rodinu. Byl nesmírně šťastný. Vychovat děti a zemřít v stáří. Po tomto zážitku jeho tetan dlouho procházel světem a hledal vhodné tělo. Sledoval vznik technologicky rozvinuté civilizace, kde si našel rodiče. Narodil se a prožil život jako biologický inženýr. Upravoval lidem za peníze geny, aby měli zdravější a krásnější těla. Získal veliké bohatství a skoupil si jeden malý stát, kde si podnikal. Když mu bylo něco přes 50 let, vypukla jaderná válka, při níž byla jeho planeta zničena. Jak si všimáte tady, já tam vždycky dávám vlastně extrapoluju, vlastně předdávám to, co dneska Markus dělá, protože to je to, co by dělala scientologie. Ona mu řekne, hele, ty děláš teďka tuhle ty věci, to znamená, že v minulých životech si třeba přesně v nějakém životě si prostě byl businessman, tady v nějakém životě si prošel tohle, jo, a jsou to vlastně kousky toho jeho života, který někdy prožil možná.
Markusův tetan se miliardy let točil kolem mrtvé domovské planety, než jí pohltilo slunce a on byl vyvržen do prostoru. Proploval chladným vesmírem, než se přiblížil k další živoucí planetě. Prosperovala na ní už dlouho civilizace, která se naučila čerpat magnetickou energii a používat ji k pohonu svých měst a vozidel. Prožil si tam několik životů. Poprvé v těle ženy, ale poté znovu v sérii mužských těl. V těch se cítil nejlépe. Stal se skorumpovaným politikem, úspěšným obchodníkem, alkoholickým otcem, ekoteroristou a nakonec znovu otcem. Tentokrát však milujícím. Měl krásnou manželku a 3 děti, když se objevili první vesmírní dobyvatelé. Nikdo už dnes netuší, odkud se zjevili, ale vyhladili planetu jedním rychlým výbuchem, který vysál veškerý kyslík z atmosféry. Zahynuli opravdu rychle. Po tomto incidentu byla planeta dlouho nehostinná. Dobyvatelé ji využívali k těžbě vzácných kovů. Nakonec si celou rozporcovali na kusy, až se sama rozpadla. Gravitační síla se ztratila a Markusův tetan se znovu pohyboval vesmírnými končinami. A právě tam ho lapili helatrobané. Druzí vesmírní dobyvatelé. Jak jsme taky mluvili spoustukrát, že jo? Byla to rasa fanatických mimozemšťanů, kteří chytali tetany, duše, a upravovali jim vzpomínky. Vkládali do nich vzpomínky na jakési fiktivní nebe, po kterém člověk měl bažit. Po několika tisících let bombardováním elektrickými vlnami byl Markusův tetan vysazen na nejbližší planetě. Byla zrovna ve fázi prvních království a říší. Už v prvním životě se stal oddaným uctívačem neviditelného boha. Strávil život prací pro svou náboženskou organizaci a toužil po spáse. Umřel na zápal plic během misionářské činnosti u přírodních kmenů. V posledních momentech myslel na hřivou nároč boha a nebe zaplněné anděly. Čekalo ho však jenom zmatení a temnota. Narodil se znovu, tentokrát jako dítě fanatického věřícího. Vypěstoval se silný odpor k autoritám a v 17 utekl od rodičů. Naučil se žít na vlastní pěst a nakonec prožil docela šťastný život. Tentokrát při umírání myslel na to, jak si poprvé skutečně odpočine. Jeho tetan se osvobodil od těla, ale odmítal se inkarnovat do dalšího těla. Poprvé se uvědomil, že se může pohybovat podle vlastní vůle. A odplul pryč, aby si vybral vlastní planetu. Nakonec narazil na odlehlý písečný svět, kde se inkarnovalo jen málo tetanů. Tady si odpočinu. No, žádný odpočinek, kámo, musíme makat. Narodil se jako beduín a prožil celý život v jedné vesnici. Pak se vrátil jako pravnuk k sebe sama, protože si to místo oblíbil. Stal se učitelem a později významným kmenovým vůdcem. Jeho jméno bylo oslavováno ještě po několik dalších generací. A právě tehdy, když získali posmrtné uznání, se rozhodl zažít novou zkušenost. Narodil se znovu jako žena. Já ukážu ti být, jak být jako žena. Jasný, Markus to všechno ví. Ale tentokrát usiloval o to, aby měl rodinu. Narodilo se mu dítě a on poprvé pochopil radost mateřství. Pak se narodil jako žena ještě několikrát. Ve svém posledním životě na té planetě byl mladou dívkou, která jako první spatřila invazivní vojska helatrobanů. Varovala vesnici, ale jako beduíni proti mimozemským lodím neměli šanci. Byli do posledního vyhlazeni, ale jejich tetani byli pochytáni speciálními lapači a uvězněni v převýchovných implantovacích stanicích. Teď přichází ten slavný helatrobus implant, že? Tam to byl první a Bár to všechno popisuje. Helatrobané zkoumali mysl tetanů z této planety a snažili se přijít na to, jak je morálně zdokonalit. Tehdy narazili na to, že je mezi nimi duchovní uprchlík z jiné planety. Markus. Načetli Markusův program a zjistili, že už byl jednou implantován na jiné stanici. Zajímali se o to, jak se mu podařilo uniknout z gravitačního pole původní planety, stejně jako to, proč jejich nebeský implantát postupně oslaboval. Rozhodli se ho podrobit tvrdšímu školení. Bombardovali ho obrazy spasení a panenského početí. Byl poléván střídavě horkou a ledovou vodou. Jsou všechno ty techniky, jak popisuje Habarge v History of Man. Zabudovali mu do hlavy zpětnou pojistku,
Jack in the Box, která měla vybouchnout, kdykoliv se pokusí pátrat ve svých mimozemských vzpomínkách. Několik stovek let si ho tam drželi, než se poddal a zcela uvěřil ve spasitele. Teprve pak byl pečlivě vysazen na předem vybrané planetě, miliardy světelných let daleko od nejbližších obývaných systémů, aby neutekl. Kde jsme to byli? Tak. Vrhli ho na planetu, která byla teprve v raném vývoji. Přírodní evoluce na ní teprve probíhala a nedošlo ještě k vysazení lidí. Bylo to uměle vytvořené prostředí, kde se helatrobané učili programovat tetany. To je ta vzpomínka na zahradu Eden a spojit to s Assassin's Creed a tak dál, že jo? Žili na zarostlé planetě podobné zahradě Eden a poslouchali své mimozemské pány. Uctívali a zbožňovali, dokonce natolik, že se jejich podobizny vyrývaly do těla. Všichni byli dokonale poslušní a Markusův tetan si tento rys nesl i po několik dalších životů. To je ta jeho poslušnost dneska. Zdálo se, že helatrobané měli se svým experimentem úspěch. Podařilo se jim ovládnout lidského ducha, aby se z každé svobodné myslící bytosti stal poslušný nositel implantátu. A tak po několika tisíciletí pokračovali se svým výzkumem, než byla celá planeta i helatrobany zničena invazí třetích dobyvatelů. Helatrobani byli druzí. První, o těch moc nevíme, to tam bylo předtím, že jo? To byly ty vyhlazovací. Dějiny třetích vesmírných dobyvatelů jsou takřka neznámé. Víme jen, že existovali a že zničili helatrobanskou civilizaci. Zbavili se helatrobanů do posledního kusu, ale neměli nejmenší ponětí o tom, co se na planetě dělo s tetany. Byli ponecháni svému osudu a mělo se ukázat, jak budou nakládat se svými životy. Helatrobané sice byli zničeni, ale jejich implantáty byly stále aktivní. A tak, aniž by to třetí dobyvatelé nebo samotní tetani tušili, nosili si část helatrobanů stále sebou. Markus byl ovládán programy poslušnosti, které v něm zakořenili ještě nadlouho poté. Žil radikálními náboženskými životy a hledal cestu k osvícení, které nepřicházelo. A právě tehdy dorazili čtvrtí vesmírní dobyvatelé. Pocházeli z Mléčné dráhy a v průběhu několika milionů let kolonizovali všechny obydlené planety Mléčné dráhy. Krátce po invazi připojili planetu do Galaktické konfederace, združující všechny uvědomělé rasy galaxie do společného politického tělesa. Markus zde prožil několik životů, několik stovek životů, v nich se vyrovnával s důsledky předchozí indoktrinace. Často se jeho tetan vracel k periodám fanatismu a masochistického hledání spásy. Teprve když se stal feťákem, našel Markus nové štěstí. Ať už se narodil do jakýchkoliv podmínek, našel si k těm drogám vždycky cestu a stali se pro něj únikem z reality. Několikrát se ufetoval k smrti. Pak se jeho tetan dlouho potácel a neměl zájem se znovu vrátit do těla. Trvalo miliony let, než se znovu odhodlal na sebe vzít hmotné tělo. K drogám se ve svých životech pravidelně vracel, ale už si je brzdil. Brzdil si i pozůstatky helatrobanského implantátu. Naučil se jeho mechanismy používat ve svůj prospěch, aniž by se mu poddal. A právě tehdy měl řadu šťastných a radostných životů. Opět si založil rodinu. Jako muž, jako žena, jako nebinární a pak znovu jako muž. Někdy byl v rodičovství úspěšný, jindy selhával, ale pokaždé si jeho tetan odnesl nějaké zkušenosti. Dokud nedošlo k druhému incidentu. No tak jo, tak tohle to byla vlastně jedna kapitolka, těch kapitolek v knize je 20, plus minus, nevím. Ale tohle jste vlastně věděli, to je od incidentu 1 až k incidentu 2, to je zase druhá kapitola, která pak vede až k jeho současnému životu. Doufám, že se vám to líbilo, já fakt to dělám podle všech jako záznamů, které ve Scientologii opravdu jsou, aby to bylo autentický. Občas něco jakože upravím, když je to důležitý z příběhového hlediska, nebo když třeba Hubbard měl conflicting ideas nebo o něčem, ale myslím, že to bude dobrá vesmírná pařba.
No, tak jo, napište mi určitě do komentářů, jestli vám to přijde vůbec jako zajímavá knížka, co si o tom myslíte, kdy se vás ukázka pobavila a jestli třeba vůbec, já nevím, bude někdo mít zájem tu knížku. Je to vlastně fuk, ale budu rád. Podívejte se určitě do popisku, budu rád, když se objednáte nějaký videa, které se budou týkat světových náboženství. Já budu zkoumat stále dál a brzo čekejte velký, velký zajímavý věci.